Takže čau, já tě vítám u nového videa z této skvělé hry jménem Fix It Up. V dnešním videu si uděláme takový malý projekt, který uvidíte za chvilku. Tak jdeme na to. A samozřejmě tím projektem není nic jiného než toto Camaro. Spavnulo se mi tady, je na něj šance 1%, že se spavne, poměrně vzácné. Zajímavé, že se mi spavlo za tu dobu mnohem více aut s šancí 0,5% než 1%, což je zvláštní. Když se na to Camaro podíváme, má motor, se kterým se spavnulo, a to je 4válec 2 litr, což nechápu, je poprvé, co se mi jako auto, které jsem kupoval za skoro 90 000, spavnulo se prostě jako takovým slabým začátečnickým motorem, které má doslova skoro silnější motor, má každé auto za 2000, které se dá koupit na tom vrakovišti. Ale to nevadí. Přesně proto si já v inventáři šetřím tady tuto V8, přesně na tento projekt. Jdem to jako první opravit, zavřem to, nasednem a nastartujem. Už jsme skoro tady. Já nebudu opravovat nic jiného než baterku a chladič. To znamená, že já si to zaparkuju tady. Otevřeme kapotu a vyndáme si baterku a chladič. Baterku si tady dobijem. No tak asi nedobijem s takovou. Chladič si tady jenom opláchnem. Tak, baterku máme nabitou, tu tam můžeme vrátit zpátky. I chladič už máme umytý. Zavřem to, nasednem. A teďka to vlastně půjdeme pouze nalakovat, jelikož celý motor budeme měnit. Jakou tomu dáme barvu? Já bych viděl, že jako na Camaro buď patří jako takováhle žlutá, no tak to je spíš zelená. Jak dám přesně žlutou? No jako takto? Na Camaro podle mě patří takováto barva, ale dá se tam dát teoreticky i taková zelená, to taky nevypadá špatně. Taková nazelenalá. Ale dáme tam klasickou takovou oranžovou žlutou. Jo, takovou. Wow, na sluníčku ta barva vypadá fakt hezky. Jsem opět tady. To je hned tady za obchodem. Otevřeme to, vezmeme klíč a celý motor i převodovku vyndáme. Motor dáme bokem. Převodovka, to je ta 7stupňová, ta se může hodit, tu si schovám do inventáře. Ale tento zbytek odnesu do koše. Díly jsem uklidil, už tady nemáme doufám nic, jenom chladič a baterku, takže si z inventáře vyndám tento motor a naskládáme si tam, takže dáme hlavní část motoru. Kam jede? Halo? Pak tady dáme sání, tady toto je hlavu motoru, nebo jak to mám říct? Tady tyto svíčky tam dáme. Nějaký tip k těmto převodovkám. Když si vyberete nějakou třeba tuhle, tak to je 8stupňová převodovka s označením TC, což je vlastně normální převodovka, která je v autě. Jedete, zmáčknete spojku a zařadíte. To je vlastně automatická. Pak je ale tady tahle s označením DCT, to je, snad to budu říkat správně, dvouspojková převodovka. To znamená to, abych to tak rychle vysvětlil, že vlastně tam není ta mezera mezi tím zařazením a zmáčknutím spojky, ale ten převod se přepne hned, protože se jenom zapojí druhá spojka a na té vypojené se rovnou připraví další převod. Tak, ještě nám tady zbývá převodovka, tu tam taky hodím, hop. Zavřem, nasednem a uvidíme, jak to bude znít. OK, není to špatně. Káž. Ale já s tím mám ještě jeden plán, a to je, že já si tady zajdu před obchod, to zaparkuju. Tady si koupím tyto fluids. Tam máme tento V8 4 litr za 24 000, pak je tady druhý, tady 4,2 litr, taky V8, jenom za 18. I když je levnější, tak má horší zvuk než ten Lens, a taky je pomalejší, i když má větší objem motoru. A jelikož mám tento, tak k němu se dá tady koupit dvě věci. A to jak to sportovní sání, tak i tady toto Twin Turbo. Takže já kupuju to Lens, beru to a nasadíme to dovnitř. Tak hop.
Takže toto vyndáme, to můžeme hodit do koše, to základní sání. Vezmeme tohle a narveme tam tohle. Teďka by to mělo mít jiný zvuk. Jo, jde to tam slyšet. Jak to turbo tam fouká. A já když jsem tady, tak si ještě zajedu odsud z hlavního města po této dálnici až do města druhého, až tady na čip a nějaký tuning se podívám, jestli tady je, a taky na gumy. Tak jedeme. Tak, už jsem skoro tady. Tak, zajedeme si tady. To je vlastně na mapě hnedka tady u toho. Tady se podíváme, kolik máme s tou V8 koní. Hop, jsme tu. Zapneme to. A uvidíme, kolik to bude. OK, takže máme 9000 koní. Teda 900. To znamená, že my tady sjedeme z těchto válců. Parkujeme to tady na tuto podložku. Tady totiž budeme dávat čip. Já se kouknu, co máme za motor a já mám V8 4 litr. Tady budeme dávat čip. Tady, že když dám všechno na max, tak to neznamená, že budu mít nejrychlejší auto. Spíše se to jenom zhorší. Musí se dát tomu správná kombinace. Já vám tady někde hodím tabulku, na které je vidět, co pro jaký motor je nejvhodnější. Nejsou tam všechny motory, ale já to teda podle ní jdu nastavit. Mám to nastaveno, teďka to uložím za 5000. Jenom tak, možná jste si všimli, že mám najednou nějak hodně peněz oproti minulému dílu. A ne, nekoupil jsem si je, ale farmil jsem. Spavnulo jsem docela dost aut s malou šancí na spavnutí a byl docela drahé. Spavlo se mi auto jménem Ratos e-Sporte. Je na něj šance 0,5%, že se spavne. Koupil jsem ho za nějakých 190 000 a prodal za téměř 290. Tak máme tam ten čip a jedeme to postavit a zkusit, kolik to bude mít koní. Jdem to změřit. Máme to tady. Já podle té tabulky vidím, že by to mělo mít 1350 koní a ne 1269. Jako nějak nevadí, pořád je to hodně a na zadokolku to bude neovladatelné. Tak se podíváme hnedka tady vedle. Tady máme totiž pneumatiky, ty přidali v novém updateu. Máme tady sportovní pneumatiky, eco pneumatiky, lip pneumatiky a slick pneumatiky, tím pádem bez vzorku, úplně hladké. Musím říct, že tady ty eco jsem neskoušel, ani ty daily. Působí na mě úplně normálně, jako ano, jsou docela levné, když dám třeba maximální rozměry, jo. Tak jedna tato pneumatika mě stála 500 korun, třeba ta stejná akurát slick pneumatika mě už bude stát 800. To znamená, že tyto jsou akurát jenom vlastně levnější, tyto dvoje. Tyto už jsou dražší, slicky nejdražší. Já všude dávám sliky a to buď 45 anebo 40. Co je na tom teďka? Všeho tam dávám ty 40 a rozměry nastavíme na... Dáme 20 palců a šířku dáme na 270. Tím 4. Dám si je do inventáře. A teďka jsem si všiml, že mám tady ty kapaliny u sebe, tak je tam rovnou dám. A jdem se podívat, jestli tady mají v tom obchodě nějaký tuning a je na to Camaro. A už jsme tady. A tady něco budou mít. Podíváme se, jestli tady je něco na moje auto. Tady taky ne. Jak je to možné, že doslova na Golf tady mají tolik věcí a na Camaro nic. Na Camaro by taky mohl nějaký hezký spoiler. No nic, tak jedeme zpátky. Tak, už jsem dojel do města. Teď jdeme vyměnit pneumatiky, přesně celé kola, ne pneumatiky, tady doprava. Tady zaparkujeme, třeba tady. Takže sundáme tyto stávající kola. Se podívat, co tam dáme za kola. Jaký kola by se k tomu hodily. Tyto. Počkej, to jsem nechtěl, tyto. Ty bychom tam mohli dát, ani nevypadají špatně. Jo, ty tam je 20 a 270. Tak bereme to 4krát. A to tady všechno vyházím teďka z inventáře. Tak, na to. Inventáře. Tak si je vyházím všechny. A dáme je tam ukaž. Já si myslím, že jsem tu velikost trefil přesně. Tak a pokud si video dokoukal až sem, tak budu moc rád, kdyby se dal odběr, like
A taky napiš nějaký komentář, co mám třeba točit příště. Tak máme tam všechny kola, už to spouštíme dolů. Vepředu ty kola jsou o trošičku větší, než by měly být. Ale to nevadí, otestujeme to. Jako jo, vzadu jsou ideální, ale vepředu jsou velké. Problém je, že já už nemám další sliky dopředu. To znamená, že já budu muset dojet pro další sliky a pak se vám ozvu. Jsem tady a vezmu, to byly 40. Akurát, že tam jsou 20, tak tam dáme, snad to bude v pohodě. Tak jedem zpátky. Jsem tady opět u těch kol, jdeme je teda vyměnit. Tak máme je tam nainstalované a jdem to dát dolů. Na to už bude v pohodě ty 19. Když to tak. No tady je trošičky větší. A tak co už se s tím dá dělat. Už vím, co se s tím dá dělat. Zajedeme tady do obchodu, koupíme jednu malinkatou věcičku. Koupíme tohle. Přesně tak. Tak tady vidím takovou ikonku, kterou to můžeme dát buď úplně na zem, no tak je to dobrý. Jsme to spravili, hotovo. Tak já se s vámi loučím. Tohle bude z dnešního videa vše. Zatím čau.